Já nebo ty? Já. Ty komentář už skoro. On jsme unavený. Co ty? Já ne, to jako. Já mám ten energie dost. Ale chce se mi na záchod. Já se nemůžu točit vodítově, protože se pak chcípnu. Ne! A tak. Taky slovo. To je pokolika, když pro ta písnička bez tebe. No nevím. Ty mě zabiješ. Tak to už nechám. Máš solo. Protože mám obrazovku, dělej. Chci to vidět. Jo, neboj. Jo.